Dobrý den, jmenuji se Andrea Kohoutová a jsem realitní makléřkou pro Jižní Čechy. Dnes se nacházíme na bytě 3+1 v Petrohradské ulici v Táboře. Byt se nachází v přízemí, je určený k rekonstrukci a i hned k dispozici novému majiteli. Pojďme se na něj společně podívat. V případě, že vás nabídka zaujala, neváhejte mne kontaktovat na telefonním čísle 723 504 504. Těším se na slyšenou.